Jak jste slyšeli, jedna z kauz, které v minulých týdnech otřásly magistrátem hlavního města a pražskou koalicí, byly dvě zahraniční cesty, a to do Spojených států a nad Tchaj-wan. V této souvislosti chceme uvést na pravou míru chybnou informaci, která se objevila v naší reportáži. Informovali jsme v ní, že cesty Pirátů stály 700 tisíc korun. Tyto náklady ale byly vynaloženy za celý pražský magistrát. Zahraniční cesty Pirátů vyšly na 170 tisíc korun.